Malá. Malá. A dá Julinka mamince pusínku? Dá. Ta byla sladká. Juli se vidí. Ať si dá mamince pusínku. Počkej. Oddálíme si to. Tak. A mamince pusínku. To byla sladká. Tam Juli. Tam Juli. Kameře dá pusínku. Julince dá pusínku, Julinka. Ano, kota, počkej. Taká už grindaná Julinka. Tak a dáš Julince pusínku? Štáčí.